Dobrý den, vítáme vás u poslechu další epizody našeho podcastu Finančně gramotní. Naším dnešním hostem je zakladatel zdravotní agentury Falling Get Up, Petr Himl. Petře, vítej u nás, ahoj. Dobrý den, ahoj. Ahoj, Petr zdravíte? Ahoj. Jak se máš dneska? Dneska je to dobrý. Akorát právě před chvilkou jsem řešil jeden komplikovanější zdravotní problém a podařilo se nám pomoci, takže spokojenost. A možná ať vůbec uvedeme, co to znamená zdravotní agentura, co si pod tím posluchači mají představit, tak můžeš nám říct, co v rámci Falling Up děláte? Tak možná bych začal tím Falling Up, je to vlastně v překladu spadně a vstaň, s tím, že vycházíme původem ze sportovní medicíny, kde časté zdravotní problémy můžou u sportovců vést až třeba ke konci kariéry, a ne každý má to štěstí vlastně se nebo tu možnost se obrátit na nějaké specialisty. A naše zdravotní agentura vlastně toto umožňuje. Máme v portfoliu něco přes 80 lékařů, specialistů. Konkrétně, co se týká sportovní medicíny, tak je tam 15 ortopedů. Téměř všichni se zabývají sportovní medicínou a ta hlavní výhoda, kterou my nabízíme v současné době, tak je rychlost a specializace těch vyšetření lékařských. Ty se zmínil, tak možná ještě si bys to rozvedl, teda jaký konkrétní věci v podstatě lze přes vás řešit nebo třeba to nějak rozdělit do nějakých třeba jednotlivých služeb nebo kategorií. Těch služeb je poměrně dost, protože v tom portfoliu těch 80 lékařů máme také alergologie, dermatologie, neurologie, chirurgie, internu, ale zároveň nabízíme také tělovýchovné lékařství. Jsme schopni řešit operace v nějakých rychlých termínech, ať už cestou soukromých klinik nebo, nebo nemocnic, kde třeba někdo z toho pořadníku těch operací vypadne. Ta současná doba nebo ten stav zdravotnictví není jednoduchý, operace se spíše prodlužují, odmítá se taková ta plánovaná operativní péče, řeší se skutečně ty akutní věci. Uvidíme, jak to bude do budoucna. Díky naší zdravotní agentuře je možnost se dostat na rychlé vstupní lékařské vyšetření napříč 22 lékařskými obory. Na základě té diagnózy potom vlastně určujeme kam ten pacient by měl být poslán, kdyby měl začít rehabilitovat, tak, aby se mu dostalo kompletní péče. Jak ti vůbec napadlo tohleto založit? Je zatím nějaký tvůj osobní příběh? Já teda si odpověď znám, ale... Tady... My, to, my to známe samozřejmě pro posluchače, ten příběh vychází ze sportu, z té právě sportovní medicíny, kde mé časté zdravotní problémy, hrával jsem fotbal, a spolu jsme hrávali, víte, kluci, <laughs> tak na tom no, fotbale... Už, už jenom vzpomínáme. Už jenom vzpomínáme, kolena na nás bolej stále, tak tam vlastně ty časté zdravotní problémy mě přivedly k myšlence si domluvit, do spolupráce pár doktorů. Ty jsi vlastně měl tolik zrovních problémů, že si sám sobě domluvil do spolupráce pár doktorů. Přesně tak. Jak jsem to pobíhal, začínal jsem samozřejmě v nemocnicích, kde po několika hodinách čekání a nevěděl jsem, k jakýmu lékaři jdu, tak jsem vlastně dostal žádanku na rengen, poslali mě na rengen, tam jsem čekal další dvě hodiny a vrátil jsem se zpátky k lékaři, který mě v podstatě ani pořádně nevyšetřil, řekl, zlomený to nemáš, dva měsíce nic nedělej. Tak to nebyl úplně přístup, který bych jako sportovec očekával a byl jsem si už tehdy vědom toho, že pokud nevyhledám tu odbornou kvalitní péči těch sportovců, tak je možný, že se může něco zanedbat a ta kariéra může končit. U mě bohužel to dopadlo tak, že jsem končil relativně brzo právě díky častým zdravotním problémům a dá se říci, že chyběla spíše ta komplexnost jako toho pohledu na, na to moje zdraví v poměru výkon, minimální rehabilitace, kompenzace a podobně. Takže začínalo se na té sportovní medicíně, ale dnes, dnes už jsme schopni řešit opravdu veškeré zdravotní problémy mimo těch onkologických. Mm -hmm. Tak zase říká, že na všem špatném je něco dobrýho, že ty si měl prostor rozjet z kariéru v biznisu, takže. Ano, je to tak. To vlastně byla moje další otázka, jestli uh, jsou ti stěžení klienti nebo ta, ta hlavní skupina klientů, tak právě spíš sportovci, nebo třeba se jako i na ně vyprimaje cílíte, nebo jestli opravdu jako dneska to vnímáš jako službu pro v podstatě kohokoliv, kdo chce mít prostě zajištěnou kvalitní lékařskou péči. Já bych to asi rozdělil na takové tři základní pilíře, které poskytujem. První pilíř je ta sportovní medicína, kde jsou ortopedy, ortopedi, fyzioterapeuti, rehabilitační lékaři, maséři, kondiční trenéři, mentální coaching a podobně. A druhý pilíř je činnost zdravotní agentury, kde my dneska ve velmi rychlých termínech jsme schopni zajišťovat třeba sonografii, břicha, kolonoskopy, gastroskopy, výměny kyčelních koleních kloubů, alergologie, dermatologie a takový ty obory, na které se může delší dobu čekat. Může tam patřit třeba i neurologie, nebo v současné době jsou problémy s dětskou neurologií. A ta poslední část, ten třetí pilíř, je otevření vlastní pobočky rehabilitace a masáží na Praze 5 na Radické ve sportovním areálu, kde nás vlastně posluchači můžou navštívit buď to osobně, nebo online si objednat buď to vyšetření u fyzioterapeuta, nebo masáž. My jsme si tě pozvali nejen proto, že spolu už nějaký pátek spolupracujeme v rámci firm, jak AM Finance, tak Following Up, ale hlavně vlastně proto, že byť si to tak na první pohled nemusí jevit, tak vlastně ty naše služby jsou poměrně úzce provázány a mají docela hodně společného za mě ze dvou pohledů, protože uh, většina nějakých zdravotních problémů, ať už se jedná o úrazy nebo nemoci, tak uh, mají nějaký dopad na to, jak jsme schopní vydělávat uh, peníze. A za druhý, protože uh, tomu vlastně předcházíme nějakým kvalitním zajištěním v podobě, v podobě pojištění, tak potom následně, pokud chceme, aby ta pojišťovna nám vyplatila to, na co máme nárok, tak tomu potřebujeme poměrně kvalitně nějakou zpracovanou dokumentaci o toho lékaře a to ne vždycky nějakým způsobem dostaneme. Tak můžeš tohle rozvést trošku víc do hloubky? A nebo ještě, promiň, jestli tě třeba ještě napadá i něco dalšího, co má vlastně ty souvislosti mezi pojištěním a tou lékařskou péčí? Myslím si, že tohle je dost dobrý téma, nejenom teda pro sportovce, ale i pro třeba otce od rodin, kde v této roli jsem čerstvě dva roky a uvědomuji si nějaký určitý rizika, který sebou nese ten denní život, ale když to transformujeme zase na ten sport, tak u těch sportovců si myslím, že v dnešní době už je opravdu nezbytnost mít úrazové připojištění minimálně v rozsahu 500 korun denního očkodného a více. A to čistě z toho důvodu, protože v okamžiku, kdy nastane nějaký zdravotní problém, tak máte pořád možnost volby, buď to jedete do té nemocnice na ten urgent a využíváte vlastně péči hrazenou z veřejného zdravotního pojištění, anebo uh, hledáte cestu specializovanou uh, sportovní a vlastně dneska ve většině těch sportovních ordinacích, ať už na soukromých klinikách nebo v soukromých ordinacích, tak platíte ceník za vstupní lékařské vyšetření, za kontroly, uh, dokonce už se platí za operace. A ta úrazová pojistka nám vlastně může pomoct k tomu uh, zlepšit a zjednodušit řešení toho zdravotního problému. Najednou se nám otevírá více možností, máme možnost využít a připlatit si třeba vysokovýkonné lasery, máme možnost si připlatit rázovou vlnu. To jsou všechno procedury, které můžou urychlit rekonvalescenci, ale veřejné zdravotní pojištění nám je nepokryje. Co se týká celkově mimo toho úrazového pojištění, které se doporučuje, tak určitě máme zkušenosti s řešením trvalých následků a právě to to zpracování té dokumentace od vstupního lékařského vyšetření až po závěrečnou kontrolu toho lékaře, tak vlastně máme evidovanou v našem, v našem systému a jsme schopni potom těm klientům pomoci se ziskem toho odškodného my vlastně, když tady máme nějaký hosta z rad sportovců, o, tak o, se jich ptáme, jak vlastně mají řešený o, nastavení právě svého pojištění, nebo jestli vůbec nějaký pojištění mají. O, a pro nás velice vítaná, vítaná věc o, je právě to, že vlastně díky té vaší službě, tak o, jsme schopni vlastně rozšířit tu naší řekněme, finanční službu mnohem, mnohem dál a těm sportovcům vlastně nabídnout opravdu o inkluziv balíček, kde v podstatě vlastně od toho kvalitního zajištění přes právě teda možnost toho okamžitého vyšetření u lékaře, následně potom rehabilitace, teďka už ve vašem vlastně přímo following etap zdravotním centru, a v neposlední řadě potom teda zajistit i to očkodnění, postarat se, aby teda i to plnění od té pojišťovny proběhlo hladce a v té maximální, maximální výši. Takže jsme na to velice rádi a myslím si, že i, i ti klienti, který už s tím prošli, tak to potvrzují, že, že to má jako velký smysl a, a velkou přehodnotu pro ně. Možná ještě zeptám se u těch sportovců, tak je nějaká třeba jako kategorie nebo skupina nebo odvětví, která momentálně je v největším počtu v rámci jako těch klientů, kteří využívají vaši službu? Tím, že já jsem hrával fotbal, nebo takhle společně jsme hráli fotbal, tak spoustu těch kontaktů máme právě tady z toho prostředí, ale dneska už řešíme spolupráce se sportovními kluby, basketbalu, uragbistů, florbalistů, pozemního hokeje, ledního hokeje, takže ta škála toho zaměření je opravdu široká a dá se říct, že tu spolupráci navazujeme dlouhodobě přímo i se sportovními kluby, kde teda, když se vrátím k tomu, k tomu pojištění, tak existuje tady možnost klubového úrazového připojištění, kde skupinové pojištění zastřeší klub, kde dejme tomu si nechají pojistit jednu kategorii o 25 hráčích a na toho jednoho hráče 500 korun denního očkodné půl milionu trvalých následků vychází do 100 korun za měsíc. Oproti klasickému pojištění, kde si to sjednáváme sami jako fyzické osoby, tak se pohybujeme okolo 500-600 korun. Takže pokud by někdo z posluchačů byl součástí nějakého sportovního dílu, tak rozhodně doporučuji probrat na vedení tu variantu klubového úrazového pojištění a zároveň napojení vlastně činnosti naší zdravotní agentury na, tu, na ten servis zdravotní v rámci vzniku zdravotních problémů a následné rehabilitace. Díky tomu vlastně ti hráči a tak, jak to dneska děláme v klubech, mají možnost řešit zdravotní problémy vlastně zdarma, pokud se jedná o úrazy a naše zdravotní agentura si následně nechává vinkulovat pojistné plnění ze strany pojišťovny. Takže přišli jsme na způsob, jak vyřešit ten zdravotní problém, poskytnout kompletní péči na velmi vysoké úrovni a zároveň docílit toho, aby za ní ten jedinec neplatil. Samozřejmě zaplatí za ní do té 100 koruny za měsíc v tom klubovém úrazovém připojištění, ale pokud bychom se bavili o 100 koruně, tak je to 1200 korun za rok a myslím si, že to v dnešní době může být dobrá večeře ve třech, ve čtyřech lidech. Takže rozhodně i vy sami si velmi vážím to, že tak na to jako pohlížíte, že se snažíte jako edukovat a vzdělávat tu veřejnost stran pojištění, protože v dnešní době a do budoucna si myslím, že to bude potřeba ještě více. Já možná ještě bych jenom tohle, nebo za prvé za pochvalu, ale za bych to možná doplnil, protože samozřejmě je, je, potřeba, aby ten člověk, který přemýšlí o nějakým pojištění, tak si vlastně jakoby rozmyslel, co chce, že mu to bude krejt, protože to, co ty popisuješ, je vlastně super z toho, že potom tyhle ty peníze, které plynou případně z toho nějakého pojistního plnění, my zajistí tu, zajistí tu kvalitní lékařskou péči, což samozřejmě je ten jakoby úplný nějaký základ, nebo úplný základ. Je to důležité pro to, aby jsem se třeba u toho sportovce mohl dostat zpátky do tréninku a, a do prostě plného nějakého hraní a nasazení. A druhá věc, že pokud samozřejmě chci, aby mi ta pojistka kryla nějaký moje výpadek, mýho příjmu, který třeba mám v běžném zaměstnání, nebo pokud jsem profesionální sportovec, který mám díky tomu, že nemůžu aktuálně hrát a trénovat, samozřejmě třeba stojí mnohonásobně víc, ale je potom potřeba rozlišovat tyhle ty věci. Ještě mi u toho napadá, co jsi zmiňoval, že samozřejmě pokud by nás poslouchal někdo, kdo je ve vedení nějakého klubu nebo vlastní klubu a tak dále, tak samozřejmě může ta iniciativa přijít i ze strany toho klubu, protože samozřejmě cílem každého klubu nebo oddílu nebo svazu by mělo být i to, aby vlastně měl co nejvíc hráčů k dispozici a neměl někde na Maroce a ve Zraní a s tím vlastně vy můžete, můžete pomoct. Je to tak a zároveň souhlasím s tím, že je třeba ty služby pojištění vlastně mít komplexně nastavený a řeším to i já sám, ať už jsme společně řešili hypotéku nebo právě to úrazové připojištění a pojištění pobočky nebo odpovědnosti a podobně. Takže si myslím, že v dnešní době opravdu je potřeba být nějakým způsobem připraven na ty nečekané neovlivnitelné události a moje zkušenost je velmi dobrá, takže můžu jedině doporučit. Já ještě navážu na to, co říkal Žoli, ten all inclusive balíček, tak dejme tomu, že máme nějaký konkrétní příklad sportovce, který třeba má od nás udělaný zajištění v podobě toho rizikového pojištění, stal se mu na tréninku nějaký úraz, tak jak potom následně je ten postup, který vlastně by měl udělat, aby teda dostal kompletně to, co my nazýváme all inclusive balíčkem? Základem je dovolat se na naší koordinátorce zdravotní péče nebo na tu linku zákaznického servisu a tam sdělit ty své potřeby, to znamená, co se stalo, kdy se to stalo, jak se to stalo, eventuálně někteří pacienti už konkrétně vědí, jako co potřebují, já nevím, třeba, že je bolí břicho, potřebují se dostat na sonografii břicha v nějakým rychlém termínu, tak to je asi zásadní a my následně buď to i hned, anebo do pár hodin vlastně zpracovat to vhodné řešení pro toho našeho klienta. E, následně vlastně tomu klientovi voláme, nabízíme mu buď to přímo konkrétní variantu anebo těch variant několik. E, následně tam zajišťujeme po jeho potvrzení expresní termín vyšetření, co se týká té ortopedie, e, sonografie, neurologie a podobně, tak tam jsme ve velmi rychlých termínech e, do tří pracovních dnů. Ta neurologie je spíše do sedmi až deseti pracovních dnů, ale i tak Běžné termíny jsou 2-3 měsíce a dále, tak je to velmi nadstandardní. Následně toho pacienta vlastně zadáváme do systému, přičemž mu přichází informační SMS s údaji, v kolik hodin, kdy, kam se má dostavit na to vyšetření. Po vyšetření je informován o tom, aby se zpět obrátil na naši zdravotní agenturu a poslal nám lékařskou zprávu, abychom následně mohli komunikovat s lékařem nějaký vhodný postup té následné léčby. Samozřejmě ten pacient hoví hned po tom vyšetření nicméně tu dokumentaci uschováváme právě pro případy, že potřebujeme řešit a navazovat nějakou další lékařskou péči. Ta naše koordinátorka zdravotní péče následně objednává i ty kontrolní lékařská vyšetření a řešíme i následnou rehabilitaci a zapojení toho jedince do toho, do toho, běžného života. A ten proces bych řekl, že je velmi jednoduchý, velmi komfortní a dá se říct, že jsme takovým pomocníkem ve světě medicínské latiny, kde spoustu těch pacientů se v tom opravdu jako nevyzná. A i sám jsem zažil vlastně vyšetření, kdy jsem lékaři všechno, všechno odkýval, že vlastně jako vím, co mi je a vyle jsem z té čekárny a vlastně jsem si říkal, tak jako vlastně vůbec nevím, tak co tady mám dělat jako. No, takže ten je, překlad, ta... překlad je potřeba, protože mám takový příběh, Když jsem byl s bobičkou u doktorky, protože nebyla nebylo dobře, poslali nás na rengen, tak jsem šel s babičkou na rengen, potom teda nám dali ten výstup, který jsme nesli zpátky té doktorce, tak jsem se tako četl a bobička říká, tak co já říkám, Kromě jedné věty, který vůbec nerozumím, to vypadá jako, že všechno v pořádku a babička se vrátila a řekla, že má zápal plic, jo, takže uh, ten překlad občas není. To, to, to byla ta jedna věta, co si, <laughs> co si <co> <laughs> tak mě doufám, že jo. <laughs> ne? a nebo se vlastně pak prokázalo, že jsem rozuměl špatně těm větám předchozím. Takže jako určitě je dobrý vědět v lidský řeči, prostě co mi je okay. a co mám, co mám dělat. Přesně tak, jako, nebo mnohdy jako toho pacienta třeba na tom vyšetření no, nenapadne nějaký dotaz, který pak následně mu, mu rotuje v hlavě, takže my, jsme, jsme, schopni, my jsme schopni jako se k tomu vrátit a kontaktovat lékaře, buď tu odpověď víme přímo, nebo kontaktujeme zpět lékaře, aby jsme to doplnili, ty informace. Co asi bude zajímat většinu posluchačů, tak bude cena za tu službu, tak jestli jsi schopný a mohl by si aspoň nějak orientačně nastínit, kolik vlastně stojí tady ty jednotlivé služby, které jsme tady zmiňovali. Dost uh, zásadní otázka a my se snažíme, aby všechno bylo transparentní, takže posluchači se můžou podívat na naše webové stránky, uh, buď to zadají přímo a anebo spadňavstaň.cz, kde máme přesměrování právě na tu Fallenger.com doménu a máme vlastně cenu za vstupní lékařské vyšetření 2,5 tisíce korun. To jsou vlastně ty termíny v tom expresním termínu do těch tří pracovních dnů. V té ceně je veškerá vlastně koordinace, nasměrování k tomu správnému specialistovi, zajištění toho rychlého termínu a minimální čekací doba v čekárně. Ve většině případech je to komunikované přímo s lékaři, ať už jsou v nemocnicích nebo na soukromých klinikách nebo v ordinacích, tak vlastně jsou to časy, které nám lékaři poskytli s vědomím toho, že ti naši pacienti skutečně přijdou na řadu za Kontrolní lékařské vyšetření se pohybuje okolo 900 korun až 1200 korun následně, co se týká předoperačních vyšetření, tam je to 1500 korun, operace jsou na dotaz. Tam je to dost individuální, protože jsou lékaři, kteří mají jiný ceník za operaci. Je to, jako ten rozptyl je daleko větší, ale může se to pohybovat třeba od 6 do 19, 20 tisíc korun. Asi záleží, Jo, třeba výměny kyčelních koleních kolobů, tak jsme vlastně schopni řešit v nějakých rychlých termínech, kde tam máme ceník nastaven 24 000 korun do tří měsíců. Takže záleží, samozřejmě nejlepší varianta je, pokud té operaci vůbec nedojde a ty ceny, pokud, co se týká třeba konkrétně vašich posluchačů a spolupráce s vašimi klienty, tak tam vlastně nabízíme dlouhodobě 20% slevu, kterou lze uplatnit, takže pohybuje se to okolo 2000 korun za vstupní lékařské vyšetření specialistou a 900 korun kontrol. Což v dnešní době, když vezmete vstupní lékařské vyšetření a minimálně ty dvě kontroly, tak jste na 3800 Kč a máte vlastně kompletně vyřešený zdravotní problém. Pokud se nebavíme o tom, že byste třeba ze vstupního lékařského vyšetření byli indikováni k, k vyšetření magnetickou rezonancí, kde v současné době skutečně jako jsou termíny dostupné za nějakých 4 až 8 týdnů, ty běžné termíny, pokud byste to chtěli v expresním termínu do 48 hodin, tak je to tež za poplatek 2000 korun. Takže záleží na té naléhavosti vaší jako pacientů, ale vy jste dlouhodobě v pořádku, staráte se o sebe, takže vy jste v no, když něco nastane, tak většinou je potřeba hned. Tak, <laughs> to mají tak všichni. Ještě, ještě, možná napadá, je možnost třeba platit si nějaký členství, že vím, že tu službu chci jako využívat dlouhodobě, pravidelně a nechci potom řešit platby za ty jednotlivé úkony. Jsou tady že třeba dostupné nějaké služby, které většinou jsou ve velkých korporacích, jako třeba typu Kennedy Medical a podobně tak je možný si u vás platit nějaký takové členství a pak to využívat nějakým způsobem neomezeně nebo prostě v rámci nějakého toho balíčku? Dobrý dotaz. Já vlastně, když jsem v roce 2012 a pak oficiálně 2014 zakládal zdravotní agenturu, tak jsem měl představu, že Budeme budovat členskou základnu v podstatě lidí, kteří mají zájem pečovat o své zdraví, ale velmi rychle jsem vystřízlivěl, protože jsem vlastně zjistil to, že se nám nedaří budovat tu členskou základnu na nějakých příspěvcích z jednoho prostého důvodu, a to, že lidi nechtějí v dnešní době platit za něco, co nevyužívají. Takže pokud bychom lidi měli v programech typu členských příspěvků, tak se může stát, že během následujících třeba dvou let ten klient to nevyužije a skutečně dochází k tomu, že to zruší a prostě obrátí se na nás v okamžiku, kdy nás skutečně potřebuje. Takže my jsme ty služby nastavili tak, že sice na tom vstupu uh, se to může zdát pro někoho trochu dražší, ale jsme konkurenceschopni uh, a vlastně řešíme od každé potřeby nebo toho jednotlivého zdravotního problému, tak to řešíme konkrétně za přímou úradu. Když zmíníš tu konkurenceschopnost, tak jaký třeba společnosti nebo společnost vnímáš ty osobně jako právě toho největšího konkurenta? No, vy jste třeba zmínili takové vlastně větší, větší kliniky, třeba konkrétně Canadian Medical Care, tak je to velmi dobrá, velmi kvalitní instituce, obklopená spousty lékaři. My úplně nepovažujeme se za konkurenci těchto klinik nebo těchto programů, a to z jednoho prostého důvodu, protože my do toho portfolia vybíráme vlastně specialisty rozmístěný různě po Praze nebo Praha, Středočeský kraj. a nemáme je koncentrovaný přímo do jedné budovy, jo, kde víme, jaký je stav současný ve zdravotnictví a spoustu dneska lékařů a specialistů skutečně jako v průběhu toho týdne přejíždí třeba na dvě, na tři, na čtyři místa a uniká vlastně taková ta kvalita, ta konceptnost té práce. Takže my jdeme raději cestou toho, že si vybereme specialistu, s ním se domluvíme na nějakých určitých podmínkách využívání stran našich klientů a a to pak vlastně implementujeme do praxe. Jinak, co se týká konkurenčního prostředí, tak je velmi malé, dá se říci, že se to aktuálně nedá ani považovat za konkurence. Jsi ten příběh, ale ten se úplně nepatří, ale <laughs> ty jsi se taky trošku nakousal, ale chtěl jsem se vlastně to jestli ta služba je primárně pro lidi z Prahy a okolí nebo nějaký dojezdový zálenosti, samozřejmě chápu, že když řekne někdo ze že je ochotný jsem dojet, tak jako je to na něm, ale a nebo je ta služba dostupná i někde v ostatních krajích České republiky? Ta dostupnost největší je Praha a středočeský kraj, takže nejvíce lékařů máme v té Praze. A následně Kladensko, Berumcko, Mělnicko jsme schopni zajistit, ale záleží na tom konkrétním zdravotním problému. Pokud víme, že ten specialista na konkrétní zdravotní problém je na Praze 8, na soukromé klinice, tak i tomu pacientovi doporučíme tu návštěvu tam. Zrovna nedávno jsme řešili jeden zdravotní problém klienta ze Znojma, který se na nás obrátil s problémem s kolenem. A podle popisu toho, co, co, zmiňoval, tak už jsme dokázali trošku předpokládat k tomu, že pravděpodobně bude indikován kdo vyšetření magnetickou rezonancí, protože měl tam nějaké problémy s rotací a ten mechanismus toho poranění byl, byl prostě takový, že mohl skutečně dojít k nějakému poranění třeba menisku. A tak jsme vlastně předjednali s lékařem, protože tu ta cesta ze znojma, že ho asi nepojede na vstupní lékařské vyšetření, pak zase domů a pak zase za dva dny zpátky na rezonanci. Tak jsme vlastně se předdomluvili s lékařem, že v okamžiku, kdy to skutečně bude indikováno k rezonanci, tak jestli nám ji napíše. Bylo nám sděleno, že pokud tomu takto klinické vyšetření bude odpovídat, tak ano. A my jsme na základě této informace předjednali i termín magnetické rezonance, takže klient, který jel ze znojma, tak podstoupil vyšetření a po třech hodinách toho vstupního ortopedického vyšetření už ho čekala magnetická rezonance. Konzultaci výsledků pak budeme plánovat v horizontu nějakého týdne, deseti dnů, jakmile bude vlastně popis té rezonance a, a bude připraven já jenom možná, že když nám takovou tu českou vyčúranost, tak prosím vás, kdybyste potřebovali něco opravdu rychle, to řekněte a neříkejte, že jste ze Znojma, jo. <laughs> <laughs> no, že to, rychle chtějí všichni, jo, takže... to na zákaznickou podporu a prostě... <laughs> <laughs> Já jsem z Rakouska, <laughs> Je to tak, no, ale jako ta rychlost ne vždy se samozřejmě podaří, ale tím, že ty kontakty na lékaře máme, tak není problém pro nás zvednout ten telefon, zavolat si s lékařem a domluvit se s ním třeba na nějakým uh, dřívějším příchodu, třeba do ordinace a podobně. Takže záleží. Petře, tím, my ti moc děkujeme, že jsi dorazil. Budeme ti přát, aby se ti uh, dál dařilo tu vaši službu vlastně rozšiřovat a, a poskytovat čím dál tím víc lidí, protože si myslím, že uh, Něco, zdravotních problémů přibývá, ale přibývá určitě situací, kdy člověk má nějaký zdravotní problém a přesně se neví vlastně z čeho a tak dále, což nahrává té celostní medicíně. Takže ti přeji, ať si daří a děkuji, že jsi dorazil. Já vám děkuji za pozvání a ať se vám taky daří. Měj se hezky, ahoj. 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 Naschledanou.